V tomto dílu budeme pokračovat vložením výstuže do stěn připravených v předchozím dílu. Nejprve zvolíme způsob kotování prutů, které budeme vytvářet. To provedeme v dialogu nastavení v kartě vystužování pod tlačítkem pruty. Zde v poli způsob měření úseků zvolme variantu na kraj. Rozmyslíme si krytí a průměr výstuže pro oba směry. Pro vodorovnou výstuž budeme používat krytí 25 mm a průměr 8 mm, pro svislou výstuž krytí 35 mm a průměr převážně také 8 mm. Definice tvaru výstužné vložky se skládá ze dvou kroků. Nejprve se nadefinuje tvar prutu vřezu, jehož rovina je rovnoběžná s rovinou, ve které je prut uhýbán, a v druhém kroku se provede kladení prutu v jiném řezu, který není rovnoběžný s rovinou prutu. Začněme například s vodorovnými lemovacími pruty tvaru U, což zahájíme spuštěním funkce zadání tvaru prutu a vybereme 2D řez rovnoběžný s půdorysnou, což je v našem příkladě řez 1,1. Řez můžeme vybrat za jakékoliv jeho objekty, ať už červený rámeček, nebo lépe za obrys nebo výstuž, pokud je již obsahuje. Pokud byl naposledy vytvořený prvek jiný, než ve kterém právě pracujeme, objeví se dotaz na změnu aktuálního prvku, což potvrdíme. V dialogu vybereme kartu typové tvary a zmáčkneme tlačítko ohyby, kde v seznamu tvaru vybereme prut tvaru U. Pro nastavení způsobu zadání rozměru prutu zmáčkněte tlačítko parametry tvaru prutu, poté tlačítko podrobné parametry. Rozměry prutu chceme zadávat tak, že šířku U prutu chceme odměřit, a délku ramen chceme zadat numerickou hodnotou. Proto vyberte třetí řádek v seznamu kombinací parametrů. Klikněte na K1 označující krytí a se zmáčknutým tlačítkem Shift na K2. Pak klikněte do pole s číselným údajem krytí a zadejte 25 mm. Poté klikněte podobně na parametry A a C a zadejte hodnotu 750 mm. Následně zadejte hodnotu průměru prutu na 8 mm. Nyní zmáčkněte tlačítko rohové body bednění a zadejte 3 body definující rozměr a umístění prutu v půdorysném pohledu. Poté zmáčkněte tlačítko kladení. Na výzvu referenční bod vložení prutu klikněte kdekoliv poblíž prutu a následně vyberte 2D řez představující pohled na stěnu ST01. V dialogu styl kladení prutů jdete do karty Přímá řada prutů. Pod tlačítkem Hladina můžeme specifikovat hladinu, do které budou pruty umístěny. Doporučuji nyní nastavit hladinu vodorovné. Zvolte první variantu způsobu zadání řady a první a poslední krytí nastavte na 25 mm. Rozteč prutů nastavte na 200 mm. Pokračujte tlačítkem Kladení. Nyní se v místě odpovídajícímu referenčnímu bodu objevila červená šipka, která naznačuje směr kladení řady. V tomto směru zadejte 2 body určující umístění a délku řady prutů. V dialogu korekce kladení prutů zvolte variantu první a poslední odskok stejně. Dále můžeme nadefinovat a vložit například svislé třmínky v nadpraží otvoru. Spusťte opět funkci zadání tvaru prutu a vyberte svislý příčný řez s označením řez 3.3. V kartě typové tvary vyberte třmínky, zde vyberte typ třmínku ve druhém sloupci zleva na první řádce. Průměr prutu nastavte na 8 mm, krytí K1 a K3 nastavte na 35 mm, krytí K2 a K4 nastavte na 25 mm. Zmáčkněte tlačítko koncová úprava a zadejte úhel rozevření háku na 45 stupňů. Tlačítkem rohové body bednění zadejte 3 body rozměr a umístění třmínku a pokračujte tlačítkem kladení. Referenční bod opět zadejte poblíž třmínku a poté vyberte 2D řez představující pohled na stěnu ST01. V dialogu styl kladení prutů jděte do karty Přímá řada prutů. Pod tlačítkem Hladina nyní doporučuji nastavit hladinu svislé. Ponecháme první variantu způsobu zadání řady a první a poslední krytí nastavte na 25 mm. Rozteč prutů nastavte na 200 mm. Pokračujte tlačítkem kladení. Zadejte 2 body ve směru červené šipky určující umístění a délku řady prutů. V dialogu korekce kladení prutů ponecháme variantu první a poslední odskok stejně. Jako další prut nadefinujeme
Vodorovný rovný prut o průměru 16 mm v nadpraží od kenního otvoru. Spusťte opět funkci zadání tvaru prutu a vyberte 2D řez představující přední pohled na stěnu. V kartě typové tvary vyberte ohyby, zde obrázek představující rovný prut. Průměr prutu nastavte na 16 mm, krytí K1 a K3 nastavte na 0 mm, krytí K2 nastavte na 35 mm. Tlačítkem rohové body bednění zadejte umístění a rozměr prutu a pokračujte tlačítkem kladení. Referenční bod opět zadejte poblíž prutu a poté vyberte 2D řez s označením řez 3-3. V dialogu styl kladení prutu jděte do karty přímá řada prutu. Pod tlačítkem hladina můžeme nyní nastavit opět jinou hladinu, například podélné, a zadat ji jinou barvu, než byly dosud použité. Zvolte třetí variantu způsobu zadání řady a první a poslední krytí nastavte na 45 mm. Počet prutů nastavte na 2. Pokračujte tlačítkem kladení a zadejte dva body určující umístění a délku řady prutů. Jako poslední ukázku postupu, jak definovat tvar prutu, vytvoříme svislý prut lemující hrany otvoru s vodorovným zakotvením do stropní desky. Jako obvykle spusťte funkci zadání tvaru prutu a vyberte 2D řez představující přední pohled na stěnu. Nyní nebudeme vytvářet typový tvar prutu, proto jděte do karty body bednění, kde je možnost definovat obecný tvar prutu podle rohových bodů bednění. Průměr prutu zadejte 12 mm, krytí úseku prutu zadejte 35 mm a krytí konce zadejte 0 mm. Tlačítkem rohové body bednění zadejte 3 body definující tvar a umístění prutu, přičemž využijte trasování. Zadávání rohových bodů bednění ukončete klávesou Enter a poté zadejte bod určující umístění prutu od zadaných bodů bednění. Pokračujte tlačítkem kladení, zadejte referenční bod opět poblíž prutu a poté vyberte půdorysný 2D řez s označením řez 1.1. V dialogu styl kladení prutu jděte do karty přímá řada prutů, kde ponecháme třetí variantu způsobu zadání řady. A první a poslední krytí nastavte na 35 mm, počet prutů nastavte na 2. Stejným způsobem můžeme vytvořit ještě další pruty, například svislý úprut pod nadpraží okenního otvoru. Takže zde opět vybereme prut tvaru U, nastavíme průměr prutu 8 mm, protože se jedná o svislou výstuž, nastavíme krytí 35 mm, rozměry pruty necháme stejné, umístíme prut třemi body a pokračujeme kladením, kde změníme hladinu na svislé, způsob zadání řady dáme se zadáním rozteče po 200 mm. A opět podobným způsobem bychom si vložili ještě vodorovný prut do stěny, to znamená, vybereme příslušný typový tvar, průměr prutu opět 8 mm, krytí zadáme 25 mm, protože se jedná o vodorovnou výstuž. Délku prutu určíme dvěma body a opět pokračujeme kladením. Tento prut dáme do hladiny vodorovné a vložíme řadu s roztečí 200 mm. V dalším dílu si ukážeme, jak takto vytvořenou výstuž kopírovat a modifikovat.